Tentokrát jsme v Lucerně a sedím tu s dvěma nádhernýma dámama, půvabnýma, s dobrým srdcem, paní Michaela a paní Klára, které připravují projekt Krásná práce. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Tak možná na začátek trošičku naťukneme, čemu se vůbec Krásná práce věnuje a proč vznikla? No, Krásná práce je pro nás Krásná práce, protože jsme si s Klárou přáli krásnou práci, tak jsme si ji vymysleli. Obdivujeme velmi řemeslné výrobky, máme je rádi, ceníme si věci, které vznikají a je na nich ještě pateticky trošku řečeno otisk lidské ruky, prostě všechny ty věci jsou originály a je za nimi kus života, spousta vlastně koncentrovaných hodin času, kdy ta věc vzniká. A v dnešní době je těchto krásných předmětů čím dál tím míň a my jsme si tak nějak vlastně společně řekli, že by bylo hezký vyhledat lidi, kteří je vytvářejí a povídat si s nimi a ty věci vystavovat a ukazovat ostatním a zjišťovat, jestli nejsme jenom bláznivý holky. Nejste. Kterým se to líbí, ale jestli nás je třeba víc a jestli nejsme sami, komu třeba chybí krásná jizba a prostě místo, kde bychom se mohli s těmi krásnými věcmi potkávat. No my s Míšou, já si myslím, že my máme obě dvě k tomu tý hmotný kultuře nebo k těm uměleckým předmětům silný vztah. To je daný už jenom třeba tím, že Míša studovala konzistorii, dějiny umění, takže vlastně to je jasný. Já jsem studovala grafický design, to jsou naše profese, tím se věnujeme, takže si myslíme, že jako za ta léta, kdy se tomu věnujeme, tak jsme tak nějak jako samozřejmě získali nějakou takovou tu lásku k tomu, ten cit, těm léty vytříbený nějaký jako přístup nebo možnost ty věci umět posoudit. No a jak jsem Míšo zmiňovala, tu krásnou jizbu, to je právě třeba jedna z takových klíčových věcí, to je instituce, ze který vycházíme, my si ji inspirujeme, chceme navázat na tu její tradici, že to byla instituce, která vznikla v roce 95 a citelně tady chybí. A jak právě Míša říkala, že ty věci vyhledáváme, mluvíme s těmi řemeslníky, díváme se na ten proces té výroby, tak my je právě chceme přenést z těch regionů do nějakého jakoby městského prostředí, chceme je vystavit v jiném kontextu. No. A jak dlouho se tomu vlastně věnujete? Ještě budou dva roky, možná ještě víc než dva roky. A přišli jste s tím tak nějak společně, prostě přišla potřeba o tom si nějak sdílet tyhle ty věci? Tak. My se známe dlouho, kamarádíme spolu, takže to byl přirozený proces. A měli jste, pardon? No, že máme rádi výlety, jezdíme rádi po republice a to s tím je nějak spojený, že v momentě, kdy chcete navštěvovat a vidět takovéhle věci, tak je tak nějak začnete vyhledávat, oni vás začnou vyhledávat, potom zpátky ty věci, znáte to, jak to chodí. Takže tamhle ten nápad přišel tak jakoby nějak spontánně v průběhu tady těch našich akcí. Máme každá tři děti, tak jezdíme, protahujeme po republice a navštěvujeme právě různě tyhle dílny a tak. Měli jste obě dvě k lidové tvorbě vztah už od malinka? Byli jste k tomu třeba vedený? Já si obě dvě pamatujeme právě tu krásnou jizbu, kam nás maminky vodily a kde jsme nakupovali společně s nimi vánoční dárky a vůbec dárky a věci do těch našich socialistických domovů. Takže asi takhle ano, já teda jsem z Prahy, Klára taky, takže vlastně máme tu nevýhodu, že jsme vlastně daleko, ne jako vy, ale... Nebo naopak blízko. No, jak se to vezme? Asi ta cesta zatím, ono nám to dává vlastně ten odstup, nám vlastně dává trošku možnost se průběžně zamilovávat do věcí, které jsou z různých koutů republiky a objevovat věci, na kterýma žasneme a který jsme třeba objevili náhodou, když nejsme svázány s nějakým jako regionem konkrétním. Takže nám to vlastně dává jako velkou svobodu
A možná trochu nadhled nad tím objevováním, že se vlastně jako nemusíme bát, že se něčemu zpronevěříme, když propadneme právě zrovna onomu a ne tamtomu. A tak. No a zároveň vlastně my vždycky říkáme, že my se nesnažíme to nějak mapovat, nebo tak, my nechceme ukázat, kde co vzniká, kde se co vyrábí, jo, nebo tak. My spíš jako ty věci tak jako vybíráme spontánně podle toho, právě jak jsem říkala, podle toho citu, jak jsou krásný, jak fungují třeba dohromady, když jsou daný v kolekci, kterou jsme připravovali teďka na podzim, o který asi budeme mluvit tady. Takže jak široké vlastně máte portfolio? Bavili jsme se o tom, že se věnujete jak oděvu samozřejmě, tak i produktu v podstatě? Užitým předmětům my vlastně musíme trošku, jako to, co vlastně naznačovala Klára v té předchozí odpovědi, je, že my se vlastně nesnažíme suplovat činnost paměťových institucí a vědeckých pracovišť. My se vlastně snažíme, když to řeknu s velkou nadsázkou, dělat reklamu tomu, co tady u nás v České republice vzniká, jaké to bude tradice výroby, čím jsme třeba jiní než za hranicemi, na co můžeme být pyšní. Takže vlastně naším záměrem je udělat vlastně nám tu reklamu sami sobě, aby my všichni tady, co žijeme v České republice, jsme vlastně znovu objevili sebe sama a trati, kteří na to tak trošku zapomněli, nebo to překrylo něco jiného, abychom se na to buď to vzpomněli, nebo kam si to připomněli, anebo naopak překvapili tím, že jako objevujeme krásu v něčem, co už jsme si jako odvykli vnímat jako krásné a začalo to pro nás být všední. Takže k tomu přistupujeme trošku jako ti, kteří to chtějí co nejvíc jako zpropagovat a poslat hodně mezi třeba mladé lidi, pro které donedávna bylo cokoliv, co bylo spojené třeba s folklorem nebo s lidovou tvorbou, bylo něco nezajímavého a nudného a zaprášeného, tak to chcem trošku z toho setřít, z tohle toho názoru ten prach a ukázat, jak nádherný ty věci můžou být a jak krásně můžou fungovat třeba v současném interiéru. Jak jste říkala, my se soustředíme na věci, které fungují třeba v interiéru, na užité předměty, které jsou vytvořené třeba nezvyklými technikami, nevím, jako je třeba uzená keramika, jako je výšivka pavým brkem, nebo výšivka rybí šupinou, horňácká činovať, takové ty poklady, které máme a na které jsme třeba tady u nás v Praze trošku zapomněli. No my k tomu, jak říkala Míša, my k tomu nemáme jakoby takový ten etnografický přístup, nejsme etnografky, spíš by se dal tak nějak nazvat jako spíš kurátorský přístup nebo tak něco. Určitě bychom chtěli, jak říkala Míša, propagovat to řemeslo, udělat mu reklamu, zvyšovat jeho statut tím, že o něm budeme mluvit, tím, že budeme zvyšovat to povědomí o něm, ukázat mladým lidem, že když se tomu budou věnovat, tak vlastně můžou dělat krásnou práci. Něco, co má smysl, co je bude těšit, co jim samotným bude dávat smysl. Asi tak, no. Cítíte tam třeba růst v oblibě právě té lidové tvorby, o které se bavíme u mladých lidí, vůči třeba teď a před 10 lety? No já si myslím, že to řemeslo, teď je to takový jakoby trend, že jo. Jakoby, já si myslím, že řemeslo, nebo řemeslná práce. Myslíte, že to může uškodit, nebo naopak? No je to vlastně esence toho současného řemeslo, je vlastně taková esence současného uvažování tím udržitelným způsobem, jo, ten etický, ekologický přístup k životu. To řemeslo to naprosto stělesňuje, já nevím, jestli existuje příklad lepší třeba slow fashion, než je třeba kroj? To asi ne. Určitě. Už jenom samotný fakt, že člověk dokáže něco svýma vlastníma rukama vytvořit něco hmatatelného. My všichni jsme jako umíme na počítači a děláme si tam obrázek a děláme si grafiku a to všechno ovládáme, ale nakonec je přece ohromně osvěžující daleko víc, než když někdo stvoří prezentaci, tak třeba nahodit zeď, nebo vydlabat mísu, nebo vytočit hrnek, nebo něco si vyšít. Že vlastně jako je to i dobré pro duši vytvářet něco hmatatelného a
a moci být pyšný na něco, co jako dokážu a co třeba po mně zůstane a ty věci, které my se snažíme vyhledávat, jak říkala Klára, splňují právě všechny ty principy, které jsou dnes tak populární v kavárnách, tak se snažíme ukázat, že to je opravdu dobrý a že to je opravdu krásná práce, umět něco dělat rukama, že to vůbec není nic podřadného, že naopak možná, troufám si říct, že člověk může vést spokojenější život, když bude moc být pyšný na to, co dělá a může to být klidně práce ruční a právě proto se snažíme i těma výstavama, vlastně i tím, že se snažíme ty řemeslné výrobky prezentovat hezky, kvalitně a vkusně a v tom moderním kontextu tak upozorňovat právě na to, že to může být skutečně hezká práce pro úplně mladé lidi, kteří se dneska rozhodují o tom, co budou v životě dělat. Takže to vlastně vůbec nemusí být podřadné a že se tím dokonce mohou dobře vydělat, že to není nic podřadného ani dehonestujícího, že to zkrátka je krásná práce. No my jsme se ještě jako, taky myslím, že je důležitý říct na těch cestách, jako by v podstatě už v počátku okamžitě uvědomili, že to řemeslo je takový jakoby ohrožený druh, že v některých těch technikách třeba pracuje už jenom pár lidí v republice a to je samozřejmě tohle, když zjistíte, tak to je alarmující. U nás v republice třeba nevím, suchaři, filmaři, designéři, ten počet lidí, kteří se věnují tomuhle tomu tady tomu kulturnímu, který se věnují takovýhle práci, tak ten neustupuje, je na vzestupu, dá se říct, že protože každý rok jako těch školy chrlí daleko víc a víc těch designérů, právě filmařů a sochařů a podobně. Když to třeba v tom řemesle je ta tendence úplně opačná a že to je vlastně jakoby šokující zjištění, že ještě ne, děkuji. že to řemeslo je vlastně takový jakoby základní stavební kámen nebo nějaký pilíř té naší kultury, ale přitom jich je pořád míň a bylo by, je potřeba udělat cokoliv, aby se to dalo nějak zachránit. Možná ještě, než si posuneme dál, tak bychom mohli zmapovat, ačkoliv nemáte rádi to slovo, způsoby, jakým provádíte tu propagaci té krásné práce. Zmínili jste vlastně šíření v mediálním prostoru výstavy, tak jakými všemi možnými způsoby se snažíte o to spopularizování té lidové tvorby? Tak my v podstatě máme za sebou teď první ročník přehlídky živých řemesel, jak tomu říkáme, protože vlastně věci, které jsme vybrali a vystavili na listopadové přehlídce v Praze, byly věci, které byly třeba staré jenom pár týdnů, jsou to zkrátka předměty, které se vyrábějí, vytvářejí a používají stále stejně, proto tedy živá řemesla, tak abychom jim udělali tu reklamu, jak jsem říkala, aby zůstali živá ještě dlouho. A samozřejmě pracujeme se sociálními sítěmi, protože se snažíme oslovit lidi, kteří by třeba k tomu řemeslu měli jinak daleko, museli by urazit opravdu dalekou cestu, jako třeba do Strážnice, do Národního ústavu lidové kultury a podobně do skanzenu, tak vlastně přinést tuhletu selekci v podstatě do Prahy s tím, že tyhle ty každoroční přehlídky, které chceme teda pořádat každý rok, letos by měla být opět v listopadu na stejné adrese v Galerii 1, pokud všechno dopadne dobře. Hlavně Miláno, řekni. Samozřejmě se snažíme ukázat i tyhle ty věci v zahraničí, takže díky vlastně českým centrům tyhle ty krásné věci můžou cestovat do zahraničí, takže teď v dubnu chystáme k příležitosti milánského design weeku výstavu v Galerii Českého centra. Doufáme, že se přijdou podívat i lidé zvenku. Takže se snažíme pracovat s tím, že jak jsem říkala na začátku, že k řemeslu nebo k řemeslné výrobě se snažíme přivést lidi mladé, lidi, kteří by se k tomu třeba běžně nedostali, takže se snažíme pracovat i s tím mladším publikem a komunikovat na té, řekněme, současné vlně. Máte už nějakou první zpětnou vazbu, že jste třeba někoho inspirovali, že za vám přišel, říkal si, to mě v životě nenapadlo se věnovat krajce a teďka je to můj hlavní koníček?
takhle úplně ne, že by to v životě nenapadlo. Ale jako v životě asi neřekl nikdo, v životě nenapadlo, ale třeba jako máme několik takových jako reakcí, kdy za náma například jo, přišel přímo při vernisáži té podzimní přehlídky, kterou jsme měli, tak za námi přišel student, který právě se věnuje textilní tvorbě na Umprum v Praze a oslovil nás, jestli bychom ho mohli propojit s nějakým řemeslníkem, který tká, protože by se chtěl věnovat ručnímu tkalcovství. Tak to jsou přesně takový ty momenty, kdy máme pocit, že to má smysl. Že vlastně ten most funguje. Most funguje a ono to parádně funguje, když lidi mají příležitost ty věci vidět a vidí je v nějakém kontextu, tak samozřejmě, že za námi chodí lidi třeba, že se chtějí naučit malovat habánskou fajanc, tak abychom zprostředkovali ty kontakty, což je báječný a to je přesně to, proč v tom chceme pokračovat dál. A samozřejmě nás strašně inspirují příběhy vzniku těch jednotlivých předmětů a zároveň příběhy lidí, kteří je vyrábí. Takže když jako objíždíme si po těch našich výletech jednotlivé řemeslníky a jejich třeba dílny, tak zaznamenáváme ty příběhy a pracujeme s nimi a ještě úplně nejsme si jistí, co z toho jako vznikne, ale myslíme si, že to je takový ten opravdu jako poklad a že to určitě bude zajímat strašnou spoustu lidí. A s dalším samozřejmě rozměrem toho, co a proč děláme, je taky naše spolupráce skvělá s Alžbětou Jungrovou, báječnou fotografkou a skvělou holkou, která s náma jezdí a fotografuje věci, které pomalu mizí a jenom díky kolikrát jako nadšencům a lidem, kteří se jako dávají v šanc svůj čas a energii tomu, aby uchovali věci, které jsou typické pro místo jejich narození nebo prostě pro lokalitu, ve kterých žijou, tak to zaznamenává a chceme to pustit do světa. S Alžbětou Jungrovou já bych to doplnila, že s tou právě připravujeme knihu o řemeslnicích a o řemeslech. Ona vytváří ty nádherný portréty těch lidí a my zaznamenáváme ty rozhovory a jsme v přípravné fázi tahleté knihy. To je báječný. Já se ještě vrátím, vy jste zmínili Miláno. Je to první zkušenost, kdy vlastně tohleto přenášíte do zahraničí? Teď je to první příležitost, protože my jsme vlastně měli jakoby premiéru v listopadu v Praze a tu kolekci nějak upravenou povezeme právě do Milána a doufáme, že ještě někam dál. Máme teďka, byli jsme osloveni ještě na nějaké další jakoby zahraniční aktivity, ale to je skutečně teďka jako v jednání. Myslíte si, že to bude možná další krok k tomu, aby se rozšířilo povědomí i v rámci té České republiky, že vidíme, že v zahraničí je o to třeba taky zájem? Tak já si myslím, že určitě. Já si myslím, že jako všechny evropské státy pochopily, že v té globalizaci je potřeba se jako identifikovat ještě sami se sebou. A to si myslím, že to neříkám nic nového a rozhodně nejsme jediní, kteří se o tohleto snaží, tak jak jsem říkala, zvýšit kredit sami sobě a pak se jako hezky odprezentovat v zahraničí. My nejsme samozřejmě jediné, které se o to pokoušejí, ale věříme, že třeba zrovna tahleta naše výstava je příležitostí, jak to znovu jakoby ukázat, nebo možná trošku jinak, nebo v jiném kontextu. A myslím, že to rozhodně není na škodu a určitě o nás jakoby zájem je o to, jako já jezdím do Červeného kostelce nebo na jiné folklorní festivaly, protože mě baví se líbí dívat na tu rozmanitost a barevnost a odlišnosti, tak úplně stejně nás vnímají v zahraničí a my se vlastně tak trošku ještě myslím pořád hledáme, takže je vlastně jako dobrý trošku pomoct té naší vlastní identifikaci a abychom se potom mohli dobře prezentovat, abychom na sebe mohli být pyšní. Možná, kdybyste mohli zmínit pro každou z vás, jako byla takový nejhezčí oříšek, na co jste narazili během toho cestování po České republice? O nejhezčí oříšek je teda docela jako složitá. Auto. Nevím přesně, co si představujete pod Myslím spíš takhle, možná jsem to řekla špatně, ale narazili jste třeba na nějaký řemeslo, který jste ani nevěděli, že vůbec původně je český, nebo... Určitě, to mě napadlo první, že jste asi myslela tohle, to je právě to, co nás strašně baví, protože my na těch cestách prostě vždycky
se úplnou jako náhodou, hlavně často při těch rozhovorech s řemeslníky rozvíjíme třeba o nějaký technice, který se vůbec nevědělo, která nás strašně zaujme. Teďka právě na tu podzimní přehlídku jsme přinesli takový dvě polozapomenutý strašně zajímavý techniky. Jedna z nich je vyšivka rybí šupinou a druhá je právě vyšívání pavým brkem. A teď jsme v prosinci s Míšou objevili další velice zajímavou techniku na valašťku, o který bychom ještě nechtěli úplně mluvit. Je to věc, na kterou jsme natrefili úplně náhodou, tak je to dobrodružství, no. A kdy se na ní můžeme těšit na tu techniku? No, já myslím, že už na podzim. Asi na podzim. Já jsem jenom chtěla říct s tím autem, jako pro mě je vždycky třeba zázrak, že tam dojedeme vůbec. Třeba. Je to docela kus. No, ale pak jsou takové lokality, kde musíme třeba jako po loukách a do kopce takového, který si ani nechcete představit. Že byste ho měla vyjet v autě. A tyhle ty expedice si plánujete úplně do detailu, nebo spíš si třeba vytyčíte směr a potom vlastně z toho povídání s místními se třeba dozvíte něco dalšího? Tak většinou to máme připravené, většinou o nás předem vědí, to si netroufneme někam přijet a zatlouct na dveře, to ne, to už musí proběhnout, to namlouvání, už musíme přesvědčit. A je o to zájem? Tak občas je tam taková počáteční nedůvěra. Myslím, že my jsme vlastně trošku s Klárou od začátku prošli takovým jako přerodem z toho absolutního punkového nadšení do toho, že jsme si už jako několikrát trošku připadali jako husy, což si myslím, že je blahodárný, aby jsme si dalo nám to příležitost si spoustu věcí jako uvědomit, za což jsem vlastně zpětně velmi vděčná. Takže vlastně člověk k řadě věcí přistupuje s daleko větší pokorou a s menším hurá nadšením a daleko jako větší rozvahou a soustředěním. Ty věci jsou velice citlivé, ty vazby jsou křehké a já musím jako vlastně říct nebo za nás za obě, že jsme strašně rádi, že s drtivou většinou lidí, se kterými spolupracujeme a který jsme třeba vystavovali, jsme opravdu už jako přátelé. A ten náš vztah je hodně založený na důvěře, právě protože jsme prošli tímhletím trošku jako přerodem a vlastně jsme hned po vlastně takovéhle první naší spanělé jízdy přišli na to, že spousta věcí, o kterých jsme si mysleli, že budou jednoduché být nemůžou a že je to dobře. A vlastně, že jenom na základě těch osobních setkání a těch dlouhých hodin, minut povídání si může vzniknout něco jako dobrýho, že se to prostě nedá dělat v kavárně od Macu přes mail, že prostě jsme se setkali s lidmi, kteří nemají telefon a nejede k ním autobus. Takže... Nebo třeba máme zkušenost, že když někam takhle přijedeme, mluvíme s nějakým řemeslníkem, který se věnuje teda nějaký určitý činnosti, tak to se nám třeba stalo na Valašsku právě, že jsme za oknem zahlédneme, že tam má třeba vystavený za oknem něco, co nás úplně uchvátí, nějaký předmět, tak se okamžitě zeptáme, co to je. Zjistíme, co to je, zjistíme, kdo to vyrábí, ale ten dotyčný řemeslník, u kterého zrovna jsme, nemá kontakt na tady toho řemeslníka a teď je před náma třeba půlroční hledání toho člověka, který právě třeba nemá telefon, nemá internet, ale žije někde v horách a my ho nakonec teda vyslídíme. Takže to je asi to, o čem mluvila Míša. Extáze, když se dostaneme k němu do sednice a vypijeme s ním hermánkový čaj, tak... Ano. Takže jako nakonec jsme pak rádi, že třeba toho člověka vypátráme, ale myslím, že to je přesně to, o čem Míša mluvila, že tam je ta citlivost, ta křehkost, kdy tím, že se snažíme toho člověka najít, my nechceme působit jako nějaký takový ty fúrie, který toho člověka za každou cenu musí někde jako získat a sehnat, protože si uvědomujeme, že to jsou dost často skromní, pracovití lidé, kteří žijí třeba někde trošku i odděleně, nebo tak, a že tam, že my některé lidi chceme přesvědčit, že máme o tu věc zájem a že nechceme nějak jako zneužít nebo něco takového, že prostě to opravdu obdivujeme ty věci a že je chceme ukázat světu ve městech, aby bylo možné se podívat, jak krásné věci tam vznikají třeba. Jenom s tím říct, že ta vlastně pokora vychází i z toho, že po čase jsme vlastně jako pochopili, že řada z těch lidí nás nepotřebuje, že my potřebujeme je.
a je potřeba si tohleto jako uvědomit, ale asi jenom tou konkrétní osobní jako zkušeností, že možná někdy máme my z toho jako městského prostředí takovou jako spupnou představu, že zachráníme svět a že protože známe ty správné lidi nebo víme jak na to, takže jako uděláme něco velkého, něco, co tihleti lidé neumí, ale vlastně s kontaktem s nimi pochopíte, že oni to tak vlastně vůbec nechtějí, nepotřebují a není to nutné a že na ten přístup vlastně není vůbec jako správný. Takže to pro nás bylo jako velké zjištění a jsme vlastně hrozně rádi, že nás tihle lidé, speciálně ti vzácní, jako pustili k sobě a že s náma vůbec jsou jako ochotní spolupracovat. A funguje tam třeba i doporučení mezi jednotlivými řemeslníky? Určitě, určitě, samozřejmě. My vlastně po tom, co vlastně máme z mnoha z nich jako blízké vztahy, tak oni nám vlastně doporučují zase výrobce nebo tvůrce, který obdivují, který mají tu kvalitu, takže díky tomu se už dostáváme vlastně jakoby ke kontaktům, který jsou velice vzácní. Jak Klára říkala, to jsou ty lidi, o kterých fakt musíte jako bojovat a musíte je přesvědčit, že to, co děláte, má smysl. A musím teda říct, že velice obdivuju, nechci teda teďka jmenovat, ale velice obdivuju ty lidi, kteří, ona jich to vlastně většina, kteří vlastně říkají, ano, je potřeba, aby to bylo viděno, je potřeba, aby to, se to třeba někdo další naučil, aby se to uchovalo a vlastně nedělají to, protože oni sami bez toho něco měli, ale prostě proto, že cítí jako potřebu to předávat dál a konec konců to je asi drtivá většina z nich, protože mnozí z nich třeba mají občanské povolání, aby mohli dělat to, co cítí jako nějakou svoji vnitřní, jako vnitřní poslání, něčem pokračovat, něco, co získali po předcích, s dílnou, s nástroji, se zkušenostmi, s tím, co viděli doma. A prostě pokračují v tom, protože kdyby to nedělali oni, tak už to třeba nebude dělat vůbec nikdo. Takže já když jsem mluvila na začátku o tom, že chceme upozornit s Klárou na to, že to je krásná práce, že to je jako řemeslo, kterým je možné se dobře uživit, hezky uživit, tak to je taky to, co vlastně tím projektem chceme říct. My vlastně jakoby nechceme skončit s tím, že budeme dělat jenom výstavy a lidi budou žasnout nad tím, že se vyšívá pavým brkem, ale vlastně chceme tím říct, že když se my všichni naučíme rozpoznávat hodnotu rukodělných výrobků, když pochopíme, že věc, se kterou někdo strávil třeba 12 hodin času, nemůže stát 300 korun. Když jako si uvědomíme, že v tom je ten čas kus života toho člověka, který to vytvářel a že ta věc překoná ať už svým vzhledem, tak svojí funkčností několik generací, to se tady bavíme o té udržitelnosti, takže prostě je potřeba, aby ta věc měla hodnotu a my jsme jí přiznali a přiznali i tomu řemeslníku kredit toho, že on to umí a že jsme vlastně jako ho ocenili. To je strašně důležité. Takže v momentě, kdy se nám tohleto podaří, což je běh na dlouhou trať, tak to řemeslo skutečně bude krásná práce i v tom smyslu, že ti lidé budou vydělávat dobré peníze, tak jako někteří už dneska mohou a že to prostě bude mít kredit jako jakákoliv jiná práce, jako třeba intelektuální práce, protože máme pořád tendenci vnímat intelektuální práci jako něco víc než tu práci rukama. Jo. Já se teď ještě stočím zpátky k tomu textilnímu, protože to je mi teďka trošičku bližší. Nicméně samozřejmě lidovou tvorbu, lidové umění mám ráda jako celek. Když byste zmínili možná různý řemesla v rámci toho textilního rukodělání. Zmínili jste vlastně výšivku, nebo krajku, výšivku pavým okem? Pavým brkem, jsem to už dneska nějaká. Jaký další techniky jste zaznamenali? Tak určitě modrotis, to je jasný, že jo, to je taková teďka nejpopulárnější technika. Potom jsme mluvili tady už o horňácké činovati. Že, potom samozřejmě se dá mluvit... To je ručně tkaná textilie podle starých tradičních vzorů a postupů. Když k té činovati přijde laik, tak má pocit, že se dívá na téměř identické druhy látek, kde se jenom tak jakoby zvláštně opakujou ty pruhy a ty vzory, ale ona je zatím celá věda.
záleží na té barevné kombinaci, nejčastější to je černá, bílá a červená, a takže nejenom, že záleží na tom, jak se tam barevně ty pruhy opakují, ale ještě jako oni v sobě mají vzory, které taky něco vypovídají. My jsme na té podzimní přehlídce vystavovali výbavu pro horňáckou nevěstu kompletní, kterou vytvořil pan Urban z Malé Vrbky. No, tak abych se vrátila k té otázce, takže modrotisk, ruční kalcovství, šupiny. No, v podstatě se dá říct, že vyšívání rybí šupinou, no, tak to se jakoby, tím se zdobil ten textil, jo, jako v podstatě jde říct, že šlo o techniku, která má kořeny v jižních Čechách, samozřejmě v kraji rybníků, a tam si tím vesnický lid zdobil kroje třeba, že jo. Takže to je další věc, co tam máme ještě z těch textilních technik. Ono asi nejde tak o to, abychom jako vyjmenovali přesně ty techniky, které jsou jako specifické. To, co tady vyjmenovala teďka Klára, nevím, jestli pro běžného posluchače je třeba úplně jako vypovídající, to jsou jako techniky, kterými jsme se snažili jako vystavit, nebo jsme vystavili. Za každou z těch věcí je ten příběh, jakože když víte, že Činovat je z Horňácka, že Horňácko je vlastně taková jako chudší oblast, hodně jako na východě, pro ně to bohatství vlastně se vetkalo do těch látek, takže něco, co, k čemu jako běžně člověk přijde a vlastně bere to jako v nějakou barevnou látku, tak to je příběh a to, co jsme vystavili my, tu výbavu pro horňáckou nevěstu, tak vlastně to jsou polštáře a na těch jakoby nejzdobnějších se nikdy nespalo, neleželo, nikdy se nepoužívaly ani na sezení, prostě byly vystavené, každá hospodyně dostala jako výbavu a měla je vystavené jako sednici, aby je všichni viděli. Bylo to takové to jako bohatství, něco jako my si myslíme, že je třeba cibulák nebo míšeňský porcelán někde ve Veškostu, tak tohle to bylo pro horňáckou nevěstu, no pro horňáckou ženu hrozně důležitý. A vůbec od kalcovství pro tuhle oblast je jako typický, protože jak jsem řekla, byla to oblast jako chudá. To jsme teďka vlastně jenom ilustrovali to, že vlastně když se podíváme na tu naši zemi, že třeba rybí šupina je z jižních Čech, protože zase je to materiál, se kterým se dá dělat spousta věcí, takže když se rybí šupiny jako sejmou z té ryby, když se vyčistí, operou, zbaví slizu, naškrobí, vysuší, vyžehlí, tak se s nimi dá vyšívat a jsou to vlastně takové trošku flitry, takže se s tím dají dělat jako kouzla. A chci jenom říct, že vlastně, jak jsme se to snažili tak nějak jako pojmout, tu Českou republiku a na těchto těch jako lokalitách najít to, co je jakoby typické, tak třeba v tom textu je to hodně výrazný, nebo ve zdobení, ať už je to na výšivkách, bílá výšivka, nebo barevná červenice, to jsou paní Vítoslavská přesně ví přesně, odkud je která děvčica, protože má vyšité tu tulipány, tu má slunečnice, přesně ví, z jaké vsi, takže dneska, i když se jede jako z Hodů, tak podle kroje řidič autobusu ví, kde má koho vysadit, protože pozná, odkud je. A to jsou přesně ty příběhy, které my se snažíme trošku jako zprostředkovat, že to je něco půvabného, že to jsou ty pohádky, které k tomu patří, a že každá ta věc, kterou se snažíme ukázat, tak za sebou má ten příběh nejenom toho, odkud je, a zároveň toho, kdo ji vyrobil. Takže třeba, když jsme mluvili na začátku o pánu, který tká ženilkové šály, tak se dost často setkáváme s lidmi, kteří si musí ten materiál připravit. A že příprava toho materiálu je stejně dlouhá jako samotný vznik té věci. Takže když jsem mluvila o té rybí šupině a pokoušela jsem se jako v krátkosti říct, co všechno se s ní musí udělat, než se dá použít na tu výšivku, tak to samý třeba pan Trýtka ženolkové šále, tak musí zastat ten len, musí ho vysušit, vymlátit, musí ho zpracovat kompletně, musí ho zpříst, teprve potom z něj může vyrobit tu ženolkovou šálu. Takže za tou jednou ženolkovou šálou je tenhle ten dlouhatánský proces, který musí udělat jeden člověk, protože
dost často se setkáváme s technikami, pro které už nejsou jaksi ty návazné činnosti. Už není nikdo, kdo by dodával ten materiál, takže ti lidé, kteří ten produkt vytvářejí, tak musí obsáhnout celou tu škálu všech těch činností přípravy toho materiálu a pak jeho zpracování, aby ta věc mohla vůbec vzniknout. Mě u toho textilu teďka vlastně jakoby napadlo, že on je takovou asi jakoby nejlepší, nemáte to slovo, platformou pro to, kde se třeba dá to tradiční řemeslo posunout někam blíž té současnosti, jo? Že ten textil je na to asi jako úplně nejideálnější. My zrovna dneska jsme domluvili spolupráci s Petrou Valentovou, která se věnuje modrotisku, na podzimní přehlídku. A tam je to právě přesně perfektně vidět. Tam to totiž jako může probíhat ve dvou rovinách, ta práce na tom textilu, to znamená, vy víte nejlíp, protože se tomu sama věnujete, tam může ten designer nebo výtvarník současný buď vytvářet přímo ten dekor, ty paterny, že jo, na ten textil, což je jeden způsob, jako jeden výtvarný přístup, ale nebo může i z toho konkrétního již vytištěného textilu vytvářet prostě oděv, že jo? Což je taky strašně zajímavý, protože na to se dá zase použít právě ten tradiční dekor a potom, když se zkombinuje ten tradiční dekor s nějakým třeba modernějším tvarem oděvu, tak může vzniknout něco strašně krásného. Na další téma, který se trošku otáčí v tom řemeslu, je lokálnost. Je to i téma pro vás, který nějak řešíte v rámci toho projektu? No určitě, protože s tím se setkáváme vlastně pořád. Některé ty techniky jsou samozřejmě se přenášejí a jako třeba výšivka pavým brkem najdete ji na Hané, stejně tak jako v Orlických horách, stejně jako v jižních Čechách, v různých podobách, ale jako ta lokálnost je samozřejmě téma a teď je ještě téma samozřejmě, jestli v té lokalitě jsou zdroje těch surovin a toho materiálu pro tu lokální techniku. Jo? A my dost často narážíme právě na to, že ty návazné činnosti, že jakoby kolabují ty dodavatele těch, nebo to říct, dodavatele těch návazných činností. Jo? Že, takže se setkáte s lidmi, kteří šijí krojovou obuv a jsou nešťastní z toho, že jim zavřeli koželužnu, která byla vedle ve vsi. A to je třeba pro ně velký problém, protože musí schánět materiál. Stejně tak jako když jste mluvila o modrotisku, tak zjistíte, že třeba indigo je strašně drahý, pořád zdražuje a zdroje. Zdroj, ano. Tak, takže... Včera jsem to řešila. Nebo teďka jsem si vzpomněla, že vlastně ty dámy, co vytvářejí kroje, takovým tím právě tradičním, originálním způsobem, jako, tak ty nám přece říkali, Míšo, že pro ty některé detaily se musí jezdit třeba do Vídně, jo, pro některý, já nevím, já teďka to neumím úplně jakoby nazvat přesně, o jaký ten druh materiálu se jedná, nějakou část, takže vlastně už tady není k sehnání, protože právě třeba zkrachoval podnik, který to vyráběl. Takže to vlastně o tom, že je to zase řetězec různých, nejen lidí, ale činností dodávek, když to tak řeknu. Já si vždycky vzpomenu, že jak vyprávěla Lenka Žižková, že na slaměné ozdoby ještě do krásné jezby se nakupovala sláma v Číně. Protože u nás nebyla sláma, která by nebyla zničená těmi kombajny a nebyla rozšmelcovaná prostě na kaši. Takže když dneska někdo chce být košíkářem, tak si musí sám pěstovat proutí, protože není možný třeba plést košíky z proutí, který rostou u potoka. No to jsem zvědala zítra zrovna právě přesně o čem mluvíš. Zítra jedeme na návštěvu k paní, která plete z orobince, tak přímo na tenhle materiál jsem hodně zvědavá, co nám k tomu zrovna řekne, jo? Protože to je věc, která dřív rostla kolem každého rybníku a jsem právě hodně zvědavá, co se dozvíme. Super. Vlastně byste zmiňovala v tom textilu, že to je zrovna obor, kde se dá docela snadno vidíme tam tu tendenci adaptovat i na dnešní svět, jakoby do i třeba moderní konfekce, když to řeknu nadneseně. Vidíte tuhle tendenci i v jiném oboru, třeba v produktovém designu? Tohle je otázka, kterou dostávám tak strašně často. teď to nemyslím, že by byla nějakým způsobem jako špatná, ale chci jenom říct, že je taková jako už i vlastně vyřčená poptávka vlastně na ten projekt, aby vznikaly věci, které jsou nějakým způsobem spojené s designéry. Ne tedy s designem, spíš jako s designéry.
A my si vlastně jako by tak trošku jako ověřujeme s Klárou, že ne vždycky je vstup designera jaksi jako spasitelný pro tu věc. Vlastně setkáváme se s předměty, které jsou platné tak, jak jsou a vlastně nepotřebují žádné vylepšení. A samozřejmě pak taky s těmi tématy, kdy vlastně často jako výrobní technika nebo ta řemeslná technika vede k výrobě věci, která je spojená s činností, které se už neprovozují. To znamená, vlastně vzniká taková jako relikvie trošku. A tam si myslím, nebo myslíme, že je velký prostor pro ten vstup toho designéra, aby vlastně za pomoci té tradiční techniky mohl vytvořit jaksi nový produkt s novou funkcí třeba, adaptovanou na současnost. A pak taky jako u toho textilu prostě stačí někdy velmi málo a vlastně z modrotisku můžete vlastně ušít cokoliv. Jo? A vlastně je na vás, kdy s tou jako tradiční technikou, která je známá, já nevím, kolik, 400-500 let, můžete pracovat úplně novým způsobem. Takže tam proto, tam ten, jsme říkali, že vlastně jako tam ta možnost je velice jako na snadě a je to, nechci říct jednoduché, ale nabízí se to. Tak. Vlastně pro toho řemeslníka to mohl být přínos v momentě, kdy tam právě, jak jsi říkala, vznikne nějaký ten nový produkt, tak on se mu může zvýšit odbyt tím, jo? Vlastně můžeme tomu pomoct v této rovině, že se trošku jakoby... Já jenom chci říct, že vlastně u té jakoby rukodělné výroby to je právě propastní rozdíl mezi designem a řemeslem. Prostě potřeba opravdu oddělovat, že design je něco, co má jaksi tendovat k sériové, pokud možno co nejvíc ekonomické, možná dneska už hlavně i ekologické výroby, ale sériové, masové, velké, která bude snadná, bude ekologická, bude ekonomická. A řemesle to tak jako úplně neplatí, protože cílem není vyrobit obrovskou masu věcí. Co nejlevnější. Jo, co nejlevnějších. Tady jde o to, jakoby každá ta věc je vlastně originál. Nikdy jako nezopakovatelný. A v tom spočívá její hodnota. A my vlastně k tomu musíme přistupovat velmi s respektem, protože my vlastně, naším cílem není přimět ty řemeslníky, aby vyráběli v obrovském množství něco, co jim bude snadno. Naším cílem je vytvořit jim takové podmínky, aby mohli důstojně vykonávat svoje řemeslo. A inspirovat další, aby v tom pokračovat, aby se uchovaly vzory, třeba tradiční, aby se uchovaly ty techniky. Aby bylo uchováno to bohatství nehmotné, stejně jako je slovesnost, tak tohle taky. Aby se uchovalo pro další generace, protože je to pořád součást naší jako identity a ještě pořád je to velký zdroj poučení. A kdo ví, kam se bude jako vývoj světa brát. Třeba jednou to budeme hodně potřebovat. No to bych právě možná navázala, jak vidíte budoucnost právě tohoto, protože když to tak mému, tak řemeslo dřív bylo součástí běžného života. Bylo to jediný způsob, jak třeba běžný člověk získal oděv, byla to jediná forma, jak mohl vlastně komunikovat s tím okolním světem. Teďka je to spíš archivní věc nebo muzejní možná až. Jak to vidíte do budoucna? Tak já si myslím, že my obě dvě s Klárou spoustu těch věcí máme doma a používáme je. A vlastně vždycky, jako teda, no vždycky, to je možná si myslím, ale dost často setkáváme s tím, že ty lidi nám říkají, no ale používejte to, nestržte to někam do poličky, jako to je hračka, s tím si budete hrát a tak, nebo s tím si budou hrát vaše děti a tak. Ne, místa z toho prostě jeste, do toho dělejte salát a prostě ne, že to někde bude. Takže oni sami to jako vnitři potřebujou, že ta věc není, jako oni nedělají umění, oni jsou velice jako skromní, většina z nich je opravdu velice skromná. Takže pořád to berou tak, že dělají něco, že nedělají vlastně nic tak až úplně výjimečného, ale že prostě dělají něco, co je jako k užitku. Takže jako já si myslím, že jenom důležitý je pro nás, lidi z měst, to ocenit ještě jinak, než jenom jako muzeální raritu. A
a ocenit to jako věc, kterou budeme běžně používat a která pro nás bude mít tu hodnotu a kterou třeba budeme předávat dál, protože my jsme se dost často setkali s tím na té výstavě, kdy nám s náma jako lidi mluvili, my jsme tam s Klárou dělali každý den prohlídky pro děti ze základních škol a promítali jsme nějaký film, takže jsme pořád mluvili a mluvili. A když jsme náhodou neprováděli, tak stejně přišel někdo, kdo si chtěl povídat, takže jsme si dost často jako povídali moc. A ty lidi nám třeba chodili za náma dámy, starší třeba, a vykládali nám, že mají kanafas z krásný jizby a že na něm spí a že to mají teďka vnoučata a že by se to zase chtěli koupit a kde se to dá pořídit a že to je přesně pro ně důležitý. Takže to je přesně ono, to, jak vy jste říkala, že i vy třeba pracujete s něčím, co s nějakou textilí, která jako po generace byla jako součástí vaší rodiny, takže s ní pracujete dál, tak pořád máme možnost volby. Buď to si koupíme plastovou misku v tržnici a půjdeme si pro nejlevnější povlečení do IKEA, anebo zaplatíme trochu víc a budeme mít povlečení, které ještě dáme do výbavy třeba svojí dceři. A já si myslím, že teda aspoň pro mě je to docela důležitý, že mít něco, co má příběh, co má hodnotu a je to prověřený časem a zkušenostma, tak ještě pořád si myslím, že nejsem stará, když si myslím, že to jako má hodnotu a má cenu. Já s tím 100% souhlasím a je mi 23, takže... My samozřejmě nejsme nějaký jako vědmi, nebo tak my nemůžeme předpovídat, jak to bude, ale já si myslím, že ten trend bude sílit, že lidi, možná se třeba stane, že z nějakých pár let bude třeba i lidem jako trapný, vyloženě teďka skutečně popisuju ten pocit trapnosti, pořizovat si ty věci kvantitativně, ale ne kvalitativně a že skutečně to už bude součástí normálního moderního přemýšlení, že je lepší těch věcí mít míň, které jsou vyrobené tady u nás, jsou vyrobené ručně, pomalu, z lokálních materiálů, přesně o tom, jak jsme se o tom bavili. A to, že říkám ručně, je důležitý, protože to není vyrobený strojem, který je spotřebovává energii třeba nebo elektřinu. Takže jako si myslím, že ty tendence budou sílit. No, to je jako něco, co si asi jako můžeme všichni jako domnívat podle toho, jak se to vyvíjí. No. Krásný. Já ještě na závěr, já se zeptám, vy jste obě dvě zmínili, že se tomu věnujete vlastně jako na poloviční úvazek, není to vaše hlavní náplň, je to tak? Já bych to napsala ani ne tak na úvazek, já bych to definovala jako nadšenectví na více než plný úvazek. Vy máte ještě svoji profesi, které se věnujete, ano. A toto je taková nezisková věc? Tak já jsem momentálně s dítětem na mateřské, takže já se tím bavím. No a 12 hodin denně. A já vím, že jste dostali podporu od vlastně skrze Forbes, skrze její gala večer. K čemu vám tohle třeba může pomoct? K čemu vám to pomůže? No to je právě to, co jsme tady vůbec nezmínili, a co je vlastně asi úplně nejdůležitější. Děkujeme, že jste to připomněla. My v podstatě, na co se teďka soustříme úplně nejvíc a čeho chceme jako docílit primárně, je založení stálého centra řemesel v hlavním městě. A to je něco, na co soustředíme veškerý síly. Chceme, aby tady fungovala instituce, která by pracovala na podobném principu, jako byla krásná jizba. My bychom tam chtěli přenést všechny ty aktivity, které jsme měli na té podzimní přehlídce. To znamená, to jsme ani vlastně tady jako nezmiňovali. My jsme tam nejenom vystavovali ty věci, ale měli jsme tam workshopy, komentované prohlídky, promítání filmů, přednášky. A tady tu skladbu těch aktivit bychom chtěli přenést do toho stálého kamenného centra řemesel, který připravujeme. A to jsou samozřejmě věci, které jsou nejenom časově náročné, ale i finančně. Takže tuhleto podporu nebo jakoukoliv jinou podporu, protože samozřejmě usilujeme o různý, já nevím, jakoby jiný třeba granty a podobně, tak bychom chtěli hlavně věnovat do tohohle projektu. To je vlastně to, co jsem na začátku jako krátce zmínila, já vždycky mám pocit, že všichni vědí. To je vlastně ta naše návaznost na tu krásnou jizbu, která byla vlastně sítí prodejen, kde řemeslníci mohli uplatnit ty svoje výrobky a kde mohl přijít kdokoliv a v podstatě to vidět a třeba i si něco koupit, protože
to je smysl vlastně existence řemeslníka, je to, že vyrábí a musí prodat. Jinak to nedává smysl. Tenhle ten řetězec musí být naplněn. A zároveň ty řemeslné výrobky dneska vlastně v tom komerčním prostředí nejsou konkurenceschopné, protože pokud je chceme skutečně podpořit řemesla a řemeslníky, tak je musíme zaplatit správně za jejich práci. A v momentě, kdyby jak si jsme měli fungovat v komerčním prostředí, tak ty věci nebudou prodejné. A tak právě proto my usilujeme o to, jednak abychom tím programem mohli vlastně vyprávět prostřednictvím těch řemeslníků a prostřednictvím nějakých přednášek a filmů a výstav vyprávět o tom, jak ty věci vznikají, jaká je to vlastně krása. A zároveň dali prostor těm řemeslníkům dobře a za správnou cenu prodat svoje výrobky. A jak tomu můžeme pomoct my z veřejnosti? Tak já myslím, že jako podporou pro nás bylo s Klárou strašně jako důležité slyšet, že řada lidí prostě přišla a řekla, tak já vám pošlu třeba 100 korun na účet, nebo já si u vás něco koupím a určitě a hrozně chceme, jako, aby něco takového vzniklo. Takže to pro nás bylo taková vlastně jako ta asi nejsilnější zpětná vazba, protože jsme si to vlastně tou podzimní výstavou trošku chtěli jako vyzkoušet, jestli opravdu je o to zájem a pravdou je, že v kulturním provozu hlavního města takováhle věc chybí. A myslím si, že se to i vlastně prokázalo návštěvností a zájmem o tu výstavu, která trvala teda jenom 14 dní v listopadu loňského roku v Galerii 1 ve Štěpánské, kde jsme strašně vděční městské části Praha 1, že nám dala jakoby svoji důvěru a že nám svěřila galerii a my jsme tam mohli tu výstavu udělat, za což jim patří velký dík. A doufáme, že to vyjde i v tomhletom roce. Takže jsme se to vlastně jako vyzkoušeli, takže jakákoliv podpora, že lidi třeba přijdou na výstavu, že se o to budou zajímat, že nejenom jako o nás, o krásnou práci, ale vůbec o ty třeba budou sdílet na sociálních sítích. Třeba jakákoliv forma podpory je pro nás důležitá a vlastně nejdůležitější je asi zájem a o ty peníze, ne, že by o ně nešlo, ale prostě to je až v tom musí se chtít a pak už to nějak jako půjde asi. A kde vás můžeme sledovat, vaše aktivity? Kdy? Kde? No tak teďka na Facebooku, asi nejčastěji na Facebooku. No, na naší Facebooku. Krásná práce, krásná pomlčka práce. Super. Tak jo, ještě jednou moc krát děkuji. To je něco, co byste chtěli ještě zmínit, co jsem vůbec se nezeptala a ráda byste, aby to zaznělo. Bychom tady byli dlouho, kdybychom všem děkovali. Určitě děkujeme magistrátu hlavního města Prahy, že vůbec nás jako podporují a že nám fandí a paní radní Jance Třeštíkové a vůbec prostě všem, kteří nás podrželi, že to je podzimní přehlídce a drží nám palce dál a Simoně Kalboli z Českého centra v Miláně, že s námi do toho jde. Super, tak moc krát děkuju za váš čas, děkuju za krásný povídání.